Заслуживаешь. Русский дэкс, мать хаты печет. Иди ко мне, пожалуйста. Хоши, так то е крипи, страшне тодле. Я не хуже крипи. Твой путь завершается. Иди ко мне. Твой путь завершается. Иди ко мне, твой осуд се укончує. Пойдь ко мне ближ. Ještě dva bubny a jdu do něj, vole. Ne, to je boss, kámo. On bude mít kolem sebe úplně neskutečnou hordu hochu. Ale dřív nám dává najevo dosypovat. Tvoje želání. Co nám dává? Skoro isponice. Jdi ka mně. Jakože tam máme jít, jo? Nebo já nevím, jako... Jo, jdi ka mně je, pojď ke mně. Ale teď říkám, buď si přijde vám pro vás, anebo se vás snaží půjdit, tak jdeme pro něj, nebo buď k němu, že? To jde z hory, kámo. Ne? Pojďte sem, kusí! Pojďte sem, rychle ke mně, oba dva! Rychle! Já vidím tvoje želání. Před barákem, pojďte ke mně! Nevidím tě, já jdu. Sledujte tamhle. Vidím, no. To je portál. Portál, koukni trýdrem. Ale jsou kolem... Jsou kolem zombíci. Ale to musím říct, aby si píknul tu krev. Krev a nějakou žít tržilní servace, viď? Jakou máš krevní skupinu? Tvoja cel zdeš. A plus, tak já tady máš. Jdi ka mně. Já ti dáme, já už jí mám hotovou. Tam už se nepůjdem, nebo půjdem? Ne, nepůjdem tam, jsi blázen. No, rovnou si to píchni. Tak já. Vaznagražděn bude tolko jeden. Že z nás zůstane jenom jeden. Hej, zase vole, když už to tady máme takhle udělaný, já bych šel. Tak se tam jdem podívat. Já na pásku jdem. No. Jdi ka mně. Otačíš to. Ty obdržíš to, co zasloužíš. Dostaneš to, co si zasloužíš. Ale ne, možná to bude taky tak nějaká odměna, že jo? Takže já bych to risknul. Maybe. Твой путь завершается. Иди ко ono мне. Ono podstatný, jako kam nás ten portál dostane, že jo? Už se dostal zpátky. Nemáme později vydanou base. Já bych tam nechodil, Loši. Ona sláká, nás zabije. Tvoje želání skoro isponice. Není tě slyšet. Jdi ka mně. Počkej, Marťas, nesmíš mluvit, když mluví on. Teď. Říkám, já se obětu a zkusím to. Ty jsi blázen. Tak co, tak nejhorším cípnu, no. Mordo, pozavírej všechny dvířka. Jo. Nebo počkej, já tam jdu, páskuj. Přišlo vrémě. Já vidím tvoje želání. Přišel čas, já vidím tvoje přání. To tam, no, jako okolo. Ježíš, já jsem se zavřel u vás. Já nemám kód. Půjď zavřel, člověk. No, 0811. Jdi ka mně. Tvoja cel zdeš. Ne, rozkopu to nejde. Jdi ka mně. Tak můžem. Jdem aspoň k tomu portálu. Určitě, vytřílíme si tam cestu a podíváme se, co se bude. Vaznagražděn bude tolko jeden. Počkej, jo, všude jsou tady zabíci. Jdi ka mně. Ты обретешь то, что заслуживаешь.
Твой путь завершается. Иди ко мне. Медведь! Mám dvojku krvácení. Já vidím tvoje želání. Zavažuju se. Krejte mě, mám krvácení. Já taky dvojku. Můžu krej nás, jo? Pokud možná. Půjď završen, člověk. Jdi ke mně. Твоя цель здесь. Иди ко мне. Dobrý, v pohodě, dobrý, jsem v klidu. Já jsem si ho vázat, jo? Vem si zbraň, máš ji tady na zemi, nechoď nikam. Dovazuj se. Jdeme. Vaznagražděn budet tolko один. Já jsem na tom hodně bídně už. Běž zavázat toho Marťase. Dobrý, v pohodě. Ještě se tam něco hejbe okolo. Kde je ten medvěd? Mrtvej. Jdi ke mně. Ty obrítěš to, co zaslužuješ. Твой путь завершается. Иди ко мне. Хоку, мы зима. Я сам дорасованный, как пес. Да, таки. Я си пихам крэп. Ты же сам фонтанчик. Твое желание скоро исполнится. Já tě zvedám. Jdi ke mně. Já jsem úplně vykrvácený, já jsem si taknul tu krev. Ty jsi si ji nestačil dát předtím? Dál, ale jsem dostal znova, že ho mě nahytoval ten medvěd na tři krvácení. Ještě tam chceš jít? Jo. Já ne. Přišlo vrémě. Já vidím tvoje želání. Já se jenom trošku... Topím. Путь завершен, человек. Иди ко мне. Твоя цель здесь. Иди ко мне. Už tak budu zdrhat, jo? Jo. Vaznagražděn budet tolko один. Иди ко мне. Ты обретешь то, что заслуживаешь. Так jo. Так там до того влез. Не чекай. Уж на ничего не чекай. Тай бегай, ищи еще. Твой путь завершается.
Jdi ke mně. Neukazuje to nic? Počkej do pásku, nemám nabito a jdu za tebou. Твоё желание скоро исполнится. Иди ко мне. Пришло время. Я вижу твоё желание. Přišel čas a vidím tvé přání. No počkej, tady je bedna. Půd završen, člověk. Počkej, nevybírej to, jdu tam. Jdi ke mně. A jedna nočka tady je. Hoď ho hned na helmu. Počkej, podívám se. Tvoja cel zdeš. Jdi ke mně. A jak vidím černobíle, tak jsem jí přehlíd, víš, tu bednu tady. A jo? Tady je baret, kámo. Teď jsem sebral bareta M208 pušku. Vaznagražděn bude tolik jeden. Tam se válej věci okolo. Já jsem teďko sebral snipu velké. Seber to zlato. Jo. No jasně, tady byla odměna připravená. Já jsem sebral toho bareta velkýho, ty vole. Ukaž to. No, baret M82A1. A 12x7x579, ty vole, neválej se tady k tomu ještě nějaký náboj. To je bomba ochu. Tak to je super.